Pozorí del Sardegna, niente di nuovo a Issa. Takže pozorná to se slizí, už se nám to roztáčí, už se nám to rozjíždí. Jeden další parádní boj nejzdy na prací budec. Pozor, jedem na druhou. Pomalu už stačilo, teď už budeme jenom přidávat a přidávat. Rozjíždět a roztáčet nové parádní jízdy. Jde s námi za hodně studenti, pojďte na hodně pojdem, bude startovat, bude to opět roztáčet na atrakci bude. A ještě jeden! A jeden ještě! Ještě! Škoda. Yeah.